Tak, teď tady mám takovýhle košáč, co je víc do šířky než do vejšky. To je jak noční můra, jo. Na jednu stranu krásný strom, ale tady chápu, že zabírá moc místa a může místo něj být spoustu jiných. To je větví, jo. Tohle nech zdělám. Podívejte se na něj, takovýhle rozložitej. Potom by se krásně lezlo. Na nějaký arboristický závody, sice je nízký, ale to takovejhle prevít. Támhle jsem před chvílí házel. Támhle ten, to si vzal čtyřku a jel s tím do háje s nějakýma větvema a támhle ten košáč, ten jde pak taky. Rád bych to dneska stihl, abych sem nemusel už, protože vracet se sem kvůli jednomu stromu, mám to z domova docela daleko, tak to není úplně ideální. Jo, to budou 2-3 nádrže. Takovýhle strom, takový dlouhej, táhlej, jo. Bez větví, uf. Jsem unavený, jen co ho vidím. Cibrdě, říznu ho. Určitě přes pojistku, abych u toho nemusel bejt. Až budu dořezávat. Dám si to sem, kanister si dám, ten mám tady, ten sem taky do háje. Protože si myslím, že zůstane na těch větvích a že normálně odskočí. Nevím, co to udělá přesně. No. Vidíte, to je hnus. To je hnus.
Kdo tohle má sdělat, tyjo? Asi já. No, tak to je mazec. Z toho pěkně dojí, to jak to do té mízy. To jsou větve, tady to vzalo břízu jednu. Tu budu muset připsat. No a tohle teda než sdělám, tak... Tak to se budou dít věci, to budou tak tři nádrže. No jo. Tohle je morda, teď jsem si ten strom procházel tamhle korunou. Byl jsem až tamhle vzadu a má na dílku 12 metrů. Mazec. Takováhle jabluňka. No. Jdu to nějak odřezává, doufám, že mi to neprofackuje. Tohle jsou nejzrádnější stromy. Větve napružený haluze. Mm-hmm.
Tak takhle to máme, no. Takovejhle darebák. Haluzovatej, 12-metrovej. Docela šlo, já jsem měl pomalinku, já jsem ho pomyl od soli po zimě, letos byla zima výživná, solilo se co to šlo a jak jezdím po té rychlosti, tak mi to na to auto lítá všechno, to je peklo. No jo, takhle tady už je to v pohodě, doufám, že tam je potřeba udělat kříž na kardanu. Na Nissanovi potřebuji přetěsnit víko na motoru, protože to trochu protejká. Tak to jsou takové věci a pak už asi zvednout, dát tam pořádný kola a no plave to. Pořádný kola a už to bude jenom radost. Tak jo, tady mám hůlkový aukce hotový, tady na tom revíru, teď jsem finišoval těma šílenýma jabloněma. To uvidíte, jeden strom, to byl asi nejhorší, co jsem kdy v životě dělal. To bylo asi 40 cůráků toho donostýsku, asi 40 větví. Mazec jel jsem asi 4 hodiny. Jsem zvědavý, kolik napíše, moc ne, měl 12 metrů na vejšku. To uvidíte na videu a asi to hodím do tady toho. Tak jo, mějte se, opatrujte se, zdar. Honza Czech Forest.